Ahojte, Péro, zdraví ti Nero a já vás vítám tu dnešní ze Minecraft. Dneska zahrajeme mapu s názvem Gentam Revolution a bude to vlastně city mapa, takže to znamená, že bude nová série z téhle mapy. Tohle video vydám přesněji 31.12. což znamená, že dneska je vlastně Silvester a já bych vám vlastně i tímto videem chtěl popřát hodně štěstí do nového roku a abyste se Silvestra co nejvíce užili a hlavně to nepřeháníte moc chlastem, jo. I když vlastně popravdě mě sleduje většina mladší generace diváků, tak si myslím, že asi většina z vás spít nebude, ale pro ty starší přece nepřežeňte to nějak schlaste nebo takhle. A já vlastně v tuhle dobu, co vy na tohle video budete koukat, budu na Silvestra vlastně v Sokolově u Rydera a Zidy a protože tam společně s Nekrem a Ezem jedeme. Takže tak a vlastně pokud by někoho z vás zajímaly vlastně fotky, nebo něco z toho, jak vlastně, jak tam pojedu, potom vlastně, jak tam budeme společně a tak dále, tak mě můžete čekovat na mém Snapchatu, Instagramu a Facebookové stránce. A chtěl jsem vydat něco speciálně na to Silvestra, ale bohužel je den před mým odjezdem a já bohužel nic víc nestihnu se takhle natočit, chtěl jsem buď nějakou sketch nebo něco, ale bohužel jsem se na všechno vykvákl. Proč jsem řekl vykvákl, no to je jedno. A bohužel jsem nic takhle natočil a ptal jsem se vás na fanpage, co byste chtěli, ptali jste mi něco speciálního tady, tak bylo těžké co vymyslet. A tak jsem tady našel vlastně tuhle mapu, ze které může být vlastně nová série a budeme tady mapy hlavně pokračovat vlastně v novém roce. A tohle vlastně je poslední video v tomto roce 2015 a uvidíme se v roce 2016. A no nic, já to nebudu nějak zbytečně obkecávat, jak už jsem říkal, to tady je city mapa a my se teda dáme rovnou pomalu do toho. Tady máme pravidla, pokud na to byl asi klasik, ano, nemáme cheatovat, máme kdo doplnit vůl monument, ok. Jo, ono to je vlastně ty pravidla jak v každém tom, jak v každé city mapě, takže to je nějak to, není to nějak special ty pravidla, jo, zvuk knowledge, ok. Here are some heights. The adventure look at place. Oh, just blank. Ok, super. Tak jo, já si to radši nechám tu knížku, ještě tu koukneme, co zde máme. Clear water. No. Ok. Takže TNT udělalo boom. Proč tam byl sakra vůbec TNT? Ok, nevadí. Každopádně to by mělo být teda nějak zaplet, doufám, že to bude enable. A jdeme teda pomalu na to. Koukneme, co tady máme v Českách. O, oh, nice, vybavení, takže já si to rychle seberu rovnou. Boty a helma a můžeme si udělat i to. Super, a golden karotky si taky vezmeme. A přece nechám 3, bych náhodou umřel. Každopádně nemáme teďka nic, nemám žádný ten. Potřebujeme dřevo, no. Aby jsme si mohli udělat, jak se mu říká. Aby jsme si mohli udělat zbytek vybavení. Každopádně tady tohle tady nechám. A jdeme teda pomalu na to, ona je... Jo, já jsem si, že už je noc, ty vogo, wow, ok. Tam něco je přímo, tam něco vidím. No nic, jdeme na to. Jdeme to tady rovnou proskoumat. Tam jsou tady stromy, tím pádem já půjdu rovnou vytěžit. A doufám, že padnou saplinky, abych je mohl zasadit. A počkej, na čem ještě, jo. Jo, ale tam nebudu nasadit, na co máme hrát, tam na normal. Tak jo, tady ty ještě neměl monstra. Tady něco je. Tady postel, nice, a uhlí. Ale lepší sekera aspoň, takže super, jo. Vem na leather to you, okay, leather to you, ukáž. This is my home under the tree, X. Jo, to je jeho dům pod stromem. Give it to you again. Takže vypadá to, že tady bude asi nějaký příběh, což je docela nice. Každopádně tady máme spavrna zombíka a krafťák konečně, takže já si udělám rovnou to. Já si rovnou udělám chestplate a kalhoty. A mám aspoň lepší sekeru, což znamená, že můžeme to, jenom se teď ještě bude zůstat nahoru. To nějak musím se vykopat, takhle. Jež to bylo docela creepy tady, ty vuko, a začal se stmívat. Což se mi absolutně vůbec nelíbí. Takže já vykopu ještě pár toho, pár dřeva a asi se vydáme někam. Ty kráso, zajímá mě, kde tady budou vůbec spavnery, aby nějak se mi neměl tady u mého houseu zrovna. Každopádně půjdeme hnedka teďka doprava asi. A nebo bychom si mohli potom kemnout tady dolů. Ne, to asi ne. Tak jo, jdeme asi pomalu na to. Zase nějako, nebo já to kouknu ještě tady a pak půjdeme tam nahoru, protože tam to vypadá, že by něco mohlo být teoreticky a hypoteticky. Každopádně koukneme, co bavit tady. Proto a první zombík. Je tam Česka, dobře. Bojím se to otevřít. Jo. Já věděl, proč se mám to otevřít. Já to. Není to gaz, že ne? Nevím, co to bylo, ale věděl jsem, že jsem prostě to mám pár otevřít a budeš určitě past. Nice, tak jo, máme, tak jsem to nemusel ani craftit, když stejně jsem to udělal takhle, tak jo, super. Stáme k sobě, já si zajdu asi ještě dolů si to schovat ty věci nějak.
Schováme si to a půjdeme rovnou tam se vydat asi. To tak vidím, a už tady spavnou zombíci, no, ok. Tak jo, já se tady nějak poschovávám zombie, tak jo, super, nechci to přece nějak přijít. Ale uhlí si přece vezmeme a dřevo si schováme a to si dáme takhle. Tak jo, a let's go, a jídlo máme jenom, já se vezmu více mrkviček, protože moc jídlo teda nemáme. Máme brambory, no nevadí, tak jo. Jdeme vzhůru za dobrodružstvím, já se nejím ještě brambory. Tady máme teda zombíky, jak koukám, no. Teď se tam jdeme ještě nějak opatrně dostat nahoru a musíme to asi vzít po vodě. Jak to tak vidím. To se mi absolutně nechce, protože kdyby tady byly radši žebříky nebo normální cesta, tak by to bylo better, no. Tak, a to vezmu teda po vodě. A aby to na nás nic hlavně nahoře nevybuflo, což by bylo docela v pytli. Každopádně tam je uhlí, super. Já to tady torčknu. A to trvá, ty konečně tam doplavu. Jo, teď jsem tady ještě propadl. A tělej dero. Ok, tady máme teda rovno uhlí a tady čist, tady side. How much do you need to call? It's a vital resource. Kolik potřebuji uhlí? Ok. A česka. Nice, charcoal. Tak to sama tady asi necháme, to nějak neto. Nebudem zrovna brát sebou, kdybych náhodou umřel, tak ať o to nepřijdeme. Kdybych zrovna nechtěl a právě jsem tady viděl spavner, tak bum. Ok, dík. Protože tady, ano, tady. Tady se přímo spavl. Creep. What? Tu sakra spadlo TNTčko, ale ok, no. Dobře, chápu. Už je tma, což je docela v pytli. A tady musím nějak, počkat, tady prokopu nahoru. A koukneme, co zde máme. Do you see the light across the way? Jestli vidím to... Světlo, ano, vidím. Počkej, tady něco bylo, že, myslím. Ale já slyším silverfishky, no. Kuk. Zdravím. Proto všude jsou zakrasané TNTčka a pořád tu padají. Nice, máme lepší boty a Steve's trusty pickaxe. Oh nice, takže máme i lepší vybavení, super, aspoň že tak. A slyším ty, a battle chanting, nice. Jo, to je nějaká TNT mapa, než tady pořád bouchají TNTčka. A to tady asi, já vezmu to dřevo a i tu kůž, já se vezmu s sebou všechno, protože stejně pak se budu vrátit dolů a tam se to všechno schovám, takže to je jedno nějak. A docela mi už čtou ty silverfishka, které kňučí na nás. Tak jo, super. A jdeme teda za dobrodružstvím. Jdeme se vydat dovnitř a uvidíme, co zde bude. Bojím se, to bude zase TNTčka, ukáž? White wool areal. Ok, takže tady tam je bílá vlna. Light into mist of darkness, dobře. Intersection one, have fun, ok. Takže tady bude teda intersekce číslo 1, já se jenom kouknu. Jak tady bude vypadat, docela dlouhá cesta zase. Super. Ukáž, tohle je uhlí. Tak jo, aspoň že o uhlí máme postaráno. First sight. Jo, tam je česka, takže tam se rovnou vydáme teda. Máme aspoň tohle, takže jo. Vydáme se tedy rovnou. Aha, ono vás to takhle bude portovat, což je nice. Tak jo, super. Tak snad tady bude mít něco pěkného. Cross shards play. Prosím, nějaký dobrý meč, aspoň. Díky za meč, ale bojím se trošku. Ok, nemám se proč bát. Každopádně koukneme se ještě na ty, ten ukázal, že ten Casabas Castle, Spiraling Caves, ale chci do kejvky a do Mother 3. Ok, takže já chci do toho, já chci do hradu. Jo, tak to vám asi odpalí cestu, tak vidím. Jo. Ono vám to je dobře udělané, no, že vám to odpalí takhle cestu, já jsem se bál, že mi to bude portovat, ale aspoň, že mi to neportne. Protože to by bylo docela... Já jsem překlikal. Bože. Ok, a jak já na to teď koukám, jsem na to vůbec připraven, protože já mám docela hodně dobré věci a já o to nechci nějak přijít. Každopádně to budu muset udělat nějak takticky. Já teďka si střihnu, zajdu si schovat všechny věci, ale musím ho potřebovat, protože já to všechno nechci přijít, takže tak teda. Tak jo teda, věci máme a jdeme na to. Ještě jsem teda zapomněl říct, že pokud byste chtěli stále mapy v sérii, tak bych byl moc rád, pokud byste zde dali například 500 lajků. Bylo by to super a motivovalo by mě to a byl bych, a co byl bych, viděl bych, že se vám tahle mapa líbí a má cenu v tom pokračovat. Každopádně už nebudeme nějak to obkecávat a jdeme teda jenom na to. Tady už máme z první spavnery, tak jo, já si zabil, kámo. Protože máme ten sharpness match, což je nice. Tak jo, tady musím nějak jakože obtorčkovat, ať vůbec to, ať to máme nějak převzat a tím tak kdyby... Převezmeme. Tam, proč se tam gásti? Ok, tak já se tady nejdříve radši obtorčkuju a pak zajdu za gás tam na pokec.
Tak jo, ještě tebe killnu. Zjistil spavner. A jdeme teda to, jdeme rovnou dále. Já jsem musel dát bacha, protože nechci zrovna k těm gastům. A to kašlo to. Vezmu obklikou. Teď mám spavner Shoshi. A zabiju vás. No, ty to obcházíš jak blázen, čekej. Tak jo, tebe ještě kill, ale já nechci jít moc k tomu zrovna, že jo. Moc se mi nechce jít k tomu spavneru na gásty. Protože zbytečně bych si tady přidělal potíže, kdybych je spavnul. A ještě si stěším soundy. Protože moc to řve. Jo, jo. Ok, pryč, pryč s sebou, šup, do lávy. Tak jo. Tam je teda, jo, slyším zombíka, no, tak já tebe ještě zabiju, kámo. A vezmu si pár uhlí asi. A teďka budeme muset jít rovnou po cestě do toho. Do hradu. Takže já tady asi přeranuju. Otočkoval jsem se to, ať se tu nespavnou a jdem dovnitř. Ježiš, tam je těch gastů. Oni spavnou a nebudou. Jo, už se spavnul. Tak, super. Převzali jsme jim hrát. Ok, tak nepřevzali ještě. Musíme dopít. To jsou nějaké dveře, tak jo, tak tady občíhneme, co zde máme všechno. Vezmeme to tady, tady máme kitchen food room, ok, tady máme kuchyni tady. Tady se asi stravovali, super. Takže jídlo zde máme, takže o to máme postaráno, o potravu, tak jo, nice. Každopádně, že tady asi už nic není, tady máme jenom krafťáky v peci. Nic není, torčka, dobře. Uslyším zombíky, ano, vy jste si tu kurma dostali. Tady máme smelting a crafting room. Je! Yeah. Tak tahle pas byla podla. A máme tady ty music disky, no. To nějak, ale asi nepotřebujeme music disky takhle. Tak jo, a jdeme zabít. Jo, ok, tak ty jsi zajíná mě lopatku, jo, abys měl za lopatkou, kámo. Já vás musím killnout a pak rychle to zastavit, protože vychodíte ze shora. Tady máme co? Tady máme resting texting room. Bojím se, aby tu něco nebylo. Pavouci. A bojím se, aby tady nemě... Ono to je redstone testing room a ono tady je páčka. Tak jo, ukáž, co to dělá. Ukáž, co to dělá. Aha, lapis lazuli a block of coal. Ono to jenom takhle jezdí, to je pěkný, no. To je jinak fofry. To je dobrá redstone místnost, každopádně mi jdeme asi rovnou dále. Kašle na nějakou redstone místnost. Jdu si kouknout, co máme tady. A to musím prokopnout, co nechci obkupovat to. Tak jo. TNT setly. Tak jo, prostě tam vždycky kouknout. Jo. Dobře. Tak já to jenom musím tady trošičku vykilit. A už slyším gasty. A vás tam je trošku více, hoši. Jo, tak vás tam je zatraceně více. Vás tam je trošku přemnoženo. OK. Dobře, kouknem tady. OK. Ne. Ne. Jo! Nope. Tak. No. Dobře, bylo to v pohodě. Bum. Bum bum, čakaraka, čakaraka, bum. Ještě to neodpálili, protože to bylo docela v pytli, kdyby to odpálili. Každopádně já se najím a jdem rychle nahoru. Máme 17 levelů už, což je nice. Já už slyším gasty jenom. Dobře. Vezmeme to jinak. Vezmeme to turma a sem dostaneme, protože já nemůžu jít hlavní cestou. Ještě umřeme. Ono tam bylo někde to, že jo? A slyšíme jak 2 hodiny. Tak, nějak se musíme pomaličku dostat. Hlavně, aby nás nezabili. Počkej, kde to je, sakra? Tady už někde musí být, ne? Jo, tam. Ano, tak jo, a teďka... OK. Jo, tak tam něco je tam na druhé straně, dobře, nice. Čiže jsme si někam prokopali aspoň. Vezmu takhle, abych nemusel prokopovat krafťák. A tam přece něco je, takže musíme asi kopnout. Je tam něco vůbec, ukaž. Nakouknem tam. A jo, je tam. Dobře, super. Ale jedna věc je ta, co nemáme, jsou torčky. Takže rychle zničíme krafťáky a jdeme na to. Hop. A to tak rychle zastavíme, nice. To bychom měli a půjdeme asi rovnou dále. Půjdeme nahoru, protože tam bych řekl, že ta hlavní cesta kurma se měla přijít, no. Půjdeme ty dveře v inventu, nevadí.
Každopádně si mám rychle ještě torčky, doufám, že mám uhlí, super. Protože bez uhlí by to nešlo, každopádně, tak jo. Já se najím a jdeme nahoru rovnou. Nebudeme asi tady nějak zdržovat. Půjdeme rovnou nahoru, půjdeme rovnou za nosem. OK, tam je nějaká ta. Co tady? Supplies room, before creepers. Dobře, jo. Vy jste tady, hoši, boom. Tebe rovnou zabiju, ne, op, oh, dobře, nice. Někam to vede, se kouknu ještě. Jo. OK, tady, česká, tak to nešlo vidět. Oh, dat boty. Nice, super. To se mi popravdě hodí, no. Feather falling 5, takže aspoň když spadnu, tak se mi nic nestane. Takže super. Tak jo, jdeme nahoru, a tady furt slyším ty zombíky, jak tady řvou. Nice, vlna! Máme první vlnu. A efficiency lepší krumpač, super. A teď bude ještě problém se dostat zpátky, no. Každopádně tady bych to asi ukončil, pro tento díl bude kratší, abych to chtěl všechno zeditovat a vyrendrovat, než pojedu. Já už odvůřím, že vám tento díl stále mapy líbil, pokud na tému rozhodně zabijte zachat like, pokud ještě máte odběr, tak se určitě zabijte přihlásit, pokud dáte 500 lajků, tak by se stále mapy snažil natočit, udělat sérii, rozhodně si užijte Silvestr, ještě jednou vám přeji hodně štěstí do nového roku a já se budu těšit videa, takže čaute.